Přátelíčkové, moji drazí, dnes je před námi poslední matematické procvičování. Já už teďka hnedka na začátku bych vám chtěla pogratulovat k tomu, že jste v podstatě 4 měsíce zvládli takovouhle výuku na dálku. Děkuju vám, děkuju vašim rodičům, že to všechno krásně koordinovali mezi náma a nám už nezbývá nic jiného, než se pustit do toho posledního počítání. Tak jdeme na to, pojďte! Máme tady pozemek. Pozemek, který je dlouhý 72 metrů, byl rozprodán na zahrádky o délce 6 metrů pro jednoho zahrádkáře. Kolik zahrádek zde vzniklo? Tak, my bychom si to mohli načetnout. Tady na tom nákresu, to je ten pozemek, který je dlouhý 72 metrů a mohli bychom si ho rozdělit po těch 6 metrech. Ale já bych nejprve chtěla, abyste to vypočítali. Máme tady délku 72 metrů a víme, že byl rozdělený na zahrádky o délce 6 metrů. Tak jak to budeme počítat? My ho budeme rozdělovat a už to tam slyšíme v tom slově. Správně budeme dělit. Zkuste vypočítat a vrátit se pro kontrolu. 3, 2, 1, T. Takže nám se skutečně jedná o pamětné dělení. 72, což je délka pozemku, jsme vydělili po 6 metrech a vyšlo nám 12. 72 jsem si rozdělila na 60 plus 12. 60 děleno 6 je 10 a 12 děleno 6 je 2. 10 plus 2 je 12. Čeho? Kolik zahrádek zde vzniklo? Takže 12 zahrádek. No a v odpovědi by nám znělo toto. Vzniklo 12 zahrádek. Tak. Jo, takže kdybychom si tady tenhle ten pozemek rozdělili po 6, kdyby měřil 72 metrů a my ho rozdělili po 6, tak by nám vzniklo tady 12 takzvaných parcel pro jednotlivé zahrádkáře, jo? Takovýhle nudličky by to byly. Jo? A tak dále bych pokračovala, až by jich tady bylo 12. No a my budeme pokračovat dál. Tentokrát budeme počítat záhon s maceškami. Takže na záhonu bylo vysázeno 120 macešek bílých a dvakrát méně macešek modrých. Kolik modrých macešek rostlo na záhonu? Kolik to bylo celkem modrých a bílých macešek? Takže tady máme naznačený zápis. Víme, že bílých macešek bylo 120 kusů, modrých macešek bylo dvakrát méně. Otázka je, kolik je modrých macešek, tak je x, a kolik bylo macešek celkem. Tak my tady máme dvakrát méně. Kdyby tady bylo jenom krát, tak budeme co? Násobit, správně. Ale my tady máme dvakrát méně, proto musíme, co? Dělit, abychom zjistili, co? Kolik je modrých macešek. A potom teprve můžeme vypočítat, kolik jich bylo celkem. Takže pojďte počítat a vraťte se pro kontrolu. 3, 2, 1, teď. Takže já bych mohla vypočítat modré macešky, musela jsem počet bílých macešek vydělit dvěmi. No a vyšlo nám 60, protože my víme, že 12 děleno dvěmi je 6 a když odkryju nulu a tady ji přidám, tak to je 60. Takže v odpovědi by znělo, kolik, že modrých macešek je 60, nebo modrých macešek bylo 60. No a my teďka musíme vypočítat, kolik bylo dohromady těch macešek. Takže jak to vypočítáme, kdo poradí? Takže rychlíci určitě odpověděli, že se bude sčítat. Zkuste tedy vypočítat 3, 2, 1, teď. Toto bylo jednoduché, samozřejmě jsme sčítali, takže 120 bílých macešek plus 60 modrých macešek a vyšlo nám 180 macešek, že bylo celkem. Ano, tak to byla jednoduchá úloha, výborně. Takže jdeme dál. Připomeneme si převádění jednotek. Máme tady hektolitry a my víme, že jeden hektolitr má 100 litrů. Vzpomínáte si, jak jste doma měli zjistit, jak velký má boiler?
Boiler na vodu, kde se ohřívá studená voda na teplou. Zjišťovali jste a koukali jste, jak je velký, že jo? Takže někdo má 100-litrový barel doma na ohřívání vody a to je 1 hektolitr. Takže 2 hektolitry budou kolik litrů? Správně, 200 a přidáme k tomu 5 litrů a vyjde nám výsledek 205 litrů. Zkuste teďka převést ty další 3, ano? A zkontrolujeme společně. Jdeme na to. Takže to bylo zase jednoduchoučké. 808 litrů, 302 litrů a 507 litrů. Jak by to vypadalo třeba tady u toho posledního? Řekněte mi, 8 hektolitrů a 62 litrů, kolik by to bylo? Kolik by to bylo litrů? Správně, bylo by to 862 litrů. Ano, 862 litrů by to bylo. Jo? Tak, výborný, perfektní, jdeme dál. Nyní budeme počítat počet žáků v jednotlivých školách. Nebo lépe řečeno, o kolik více žáků je ve škole A. Takže v jedné škole, tedy škole A, je 879 žáků. Ve druhé, ve škole B, je 770 žáků. Otázka zní, o kolik více žáků je na první škole, tedy A, než na druhé škole B. Jak to budeme počítat? Na této škole je 879 žáků, na této škole je 770 žáků. O kolik více žáků je ve škole A? Tak, nikde neslyšíme krát, takže určitě nebudeme ani násobit, ani dělit. Takže co budeme dělat? Budeme odčítat. Napište si příklad, vypočítejte a vraťte se pro kontrolu 3, 2, 1 teď. Když od počtu žáků ze školy A odečteme počet žáků ze školy B, získáme toto číslo 109. A do odpovědi bychom napsali, že ve škole A je o 109 žáků více. Měli jste to stejně? Tak máte pravdu. Nyní budeme počítat podle vzoru. Máme příklad 132 děleno 4. Tak my si 132 můžeme rozdělit na 120 plus 12. Proč 120? Já vím, že 12 je dělitelné 4. Ale já tady nemám 13, abych si z toho udělala 12, mám tady 130, jakoby, když si to zaokrouhlím. Takže 120 děleno 4, 12 děleno 4 je 3 a přidám 0. Vidíte? No a teď tady mám zbytek do 132 a to je 12. 12 děleno 4 jsou také 3. 30 plus 3 je 33. Vidíte? Takže tady těch 120 děleno 4 máme v jedné závorce plus 12 děleno 4 máme v závorce. Vypočítali jsme každý zvlášť a pak to sečetli. A úplně stejně budeme pokračovat tady v tom prvním sloupečku. Takže máme 128 děleno 4. Zkuste si zakrýt tady tu osmičku. Na co si tedy můžeme rozdělit těch 128? Na 120 a 8. Tak mi se to bude zase špatně psát přes tu kameru. 120 plus 8. 120 děleno 4 je kolik? No zase těch 30, to je úplně stejné jako tady vidíte, 120 děleno 4. Je to 30 a 8 děleno 4 je 2. 30 plus 2 je 32.
Tak, vy si zkuste přepsat do školního sešitu tyto tři příklady. Udělejte si určitě mezi nimi řádek volný, abyste mohli číslo rozdělovat. Ano, a pak si to takhle můžete krásně podle vzoru roznásobit. Ano, tak jdeme na to. Takže přepisujeme, počítáme a vrátíme se pro kontrolu. 3, 2, 1, teď. Já jsem si teďka všimla, že tento příklad je stejný jako tento. Takže ten už máme vypočítaný, je to 33, takže my budeme kontrolovat rovnou tady tyhle ty dva. Ano? No a máme vypočítáno. 164 děleno 4, rozdělila jsem si na 160 plus 4, protože 16 je vlastně násobek 6, tak jsem si akorát přidala 0 jako 160. 160 děleno 4 je 40, 4 děleno 4 je, tady je chyba, jako hrom 2, takže 142. Ano, 4 děleno 4 je 1 samozřejmě. Tak, takže 41, tady to takhle opravím, tu ošklivácku věc. Tak, 41 výsledek. No a tady máme další příklad. 184 děleno 4, rozdělili jsme si na 160 plus 24, že dohromady to je 184 a vydělili 4. 160 je zase 40 a 24 děleno 4 je 6, takže výsledek je 46, ano? Tak, já jsem si tady pro vás připravila ještě další, protože teď jsme zatím dělili jenom 4, takže tady máte příklady, které si znovu přepíšete. V prvním budeme dělit 6, v druhém 3 a ve třetím 5. Takže pojďte přepsat a vypočítat. 3, 2, 1, teď. Pojďme kontrolovat. Takže vyšly nám výsledky 32, 55 a 25. Máme? Kdo má, může se radostně usmívat. Tak, kdo nemá, tak si stopne a podívá se na mé rozklady a mezi výpočty. Tak, pokud jsme hotoví, můžeme pokračovat dál. Budeme počítat housky v koších. Prodavačka vyrovnala do prázdných košů 450 housek a do druhého prázdného koše 250 housek. Kolik měla housek celkem? Takže ještě jednou, paní prodavačka vyrovnala do prázdných košů, do dvou prázdných košů 450 housek a 250 housek. Kolik to bylo celkem housek? Tak to je jednoduché, zastavujeme, počítáme a vrátíme se pro kontrolu. 3, 2, 1, teď. No, doufám, že jste všichni sčítali. 450 plus 250 a vyšlo vám 700. A že v odpovědi máte, že celkem to bylo 700 kusů housek. Měli jste to stejně? Chválím. Tak a půjdeme vyrovnávat nádobí do nějaký police třeba. Jdeme na to. Tak opět paní prodavačka vyrovnávala do prázdných polic, do regálů nádobí. Toho nádobí bylo 3x14 talířů a 4x11 hrnečku. Kolik to bylo talířů, kolik to bylo hrnečků a kolik to bylo celkem kusů nádobí. Tak jo, už tady slyšíme to krát, tak jdeme na to. Pojďte. 3, 2, 1, teď. Už jsme dnes měli dělení, už jsme měli odčítání, měli jsme i sčítání. No a to by bylo, aby chybělo násobení. Krásné písemné pod sebou. Takže 14 talířů vyrovnala 3x. Takže 14 krát 3 vyšlo nám 42. 3 krát 4 je 12, píšu dvojku, jedničku si pamatuju. 3 krát 1 jsou 3, připočtu jedničku 42, bylo talířů. Tak, 11 hrnečků vyrovnala 4x, takže
Čtyřikrát jedna jsou čtyři, čtyřikrát jedna jsou čtyři. A my už víme, že když číslo násobíme 11, tak ho napíšeme dvakrát prostě stejně za sebou. No a teď další otázka byla, kolik to bylo nádobí celkem dohromady. Takže počet talířů a počet hrnečků jsme sečetli a vyšlo nám 86. Takže v odpovědi by bylo, celkem vyrovnala 86 kusů. No a to je všechno, přátelé. To je úplný všechno všecičkou. Doufám, že jste to zvládli. Doufám, že i já jsem to dneska zvládla bez nějakých větších chybiček. Přeju vám krásné prázdniny. Užijte si léto. A aby se vám do těch prázdnin odcházelo jednodušeji a lépe, tak vám ještě něco ukážu. Překvapení na závěr. Těšte se. To je naše kotička. A to má takovýhle. Ukážeš nám je nebo ne? Koťátka. Máme tam tři koťátka. Pojď sem. Já je potřebuji ukázat dětem. Koukejte se. No malinký koťátka. Malinký. Jsou tam dva můrci a tahle ta dvoubarevná kočička, nebo co to je. Tak, teď je přidupla, ale jsou v pořádku. No, a už nám začali koukat, mají týden, to píše jo mamina. No a tohle zase je Šira, ta už štěká na projíždějící auto. Tak, no. Tak jo, koukneme se ještě takhle zblízka, podívejte. Takhle se tady na to podíváme. No, to je už úplně všechno. To je moje rozloučení s vámi. Ještě to třetí vám ukážu. A to bude všechno. No, koukej. Malinkej, no. Tak je to. Už jdou k mamině. Tak to vidím. Tak jo. Tak jo, takže mějte se prázdninově, děcka. A rodičové. Loučím se. Pa, pa.